otázku. A vyšlo, položka otázku, prosím, nějakou. Dobře, zeptám se zase já. Jaký šampon používáš? Máš nějaký speciální šampon, nebo prostě je to jedno, co jsem sáhneš? No tak určitě používám nejradši šampony pro, aby nebyly vlasy roztřepené, že? Protože roztřepené to vždycky není nic pěkného a má takový krásný vlasy, se můžete podívat. Dlouhý lidí ne, že máš krásné vlasy? Pro někoho, kdo chce mít dlouhý vlas, tak by doporučila třeba nějaký sérum. Dobře, pějte si, jestli máte nějaké třeba i problémy nebo nějaké připomínky. Když mám mluvit. Používáte jen šumbry. Ten je to mám. Je nějaký jiný třeba recept? No, jako žádný recept to není, nedoporučím vám žádný vajíčka, nebo mám třeba si majonézou, když ta majonéza je dobrá, ale nebudu na malově. Ale zajděte si třeba do lékárny, tam mám určitě poradí. Já si myslím, že borová voda, nebo jak jsem myslel, kopřírový šampon, ten na to pomáhá. Ano. Já jsem se tam někdy ve škole, jo, často bývala epidemie. Měla si někdy tvoji kamarádi, měli někdy vše. Už teďka nebylo, bo jak mě stydí hlava. No, už je. A co jste s tím dělali? Když dlouhý vlasy, když jsi přišla domů, co rodiče, maminka jsem taky to hlavně. No, nejdřív jsem ty vlasy obarvila, protože jsem myslela, že to teď zabije. Nikdo mi doma nevěřil a tvrdili, že si chci akorát obarvit vlasy a že si to vymýšlím. Mohla obarvit. A barva nepomohla, takže prostě šampon proti všema vyčesávat šivákem. Úžasným asi ještě nějakou otázku někdo. To líbí. Ale ona vypadá úplně přirozeně, že jo? To se Potom to ještě zkusíme obráceně, protože my jsme to udělali špatně. Ten, kdo je zvedu, neví, opravdu víš. Chcete si to prohodit? Dobře, prohoďte si to. Hledejte téma, vy se nebudete ptát, ale nemáte nic zájem.